Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího videa na hru Loop Hero a v tento moment se podíváme na novou class. Ano, a tohle bude ta speciální, tohle nebude žádná taková ta bojovník s mečema, ne, my si teďka uděláme vlastní kamarády. Třetí povolání je Necromancer a je to velmi zajímavý gameplay, který je hodně odlišný od v podstatě dvou předchozích povolání, protože on nebojuje sám. Absolutně nebojuje sám. On je takový ten cápek, který ve školních příběhech nehne ani prstem. Ne. On jenom prostě nechává za sebou bojovat své kamarády, což je fajn. Máme tady základní balíček karet. V tenhle moment my máme možnost jednu ze dvou zlatých karet. Tady tohle karta je arzenál, která nám umožní získat jeden equipment slot navíc, což rozhodně není špatné, ale snižuje kvalitu itemů, které nám padnou o 15%, a to už trošku bolí. Nicméně tady tahle Ancestral Crypt nám umožní získávat 3 životy za každého nepřítele z duší, což není zas až takové terno, nicméně nám to umožní se resurrectnout, což se mi nepodařilo minule. Asi tam bude nějaká podmínka, takže půjdeme arzenál. Ono jako 3 životy za zabití nepřítele z duší, když se nad tím zamyslíte, tak to máte, když máte skupinku 4 nepřátel, tak to je 12 životů, co vás to healne, to je nic. To ten resurrect je snad jediná dobrá věc, která by nám, víte co, pojedeme arzenál a tohle teda náš deck, já si myslím, že to je něco, s tím jsem spokojený, dáme si tohle a půjdeme akt 2. Dámy a pánové, abyste rozuměli, akt 2, nepřátelé rostou rychleji, máme mnohem více surovin, které z toho dostáváme a můžeme nasbírat až 20 resources za jeden run, takže jdeme na věc. Bohužel neupgradil jsem ještě pořád kováře, co znamená základní gear, který mi tady padl, je armor, který nemůžu použít, štít, který nemůžu použít a meč, který nemůžu použít, protože Necromancer má knížku. Je to tak, takže umístíme, počkej, já bych to chtěl umístit někde blbě, třeba tady. A v tento moment se nám odemkl nový slot a to je amulet. A amulety jsou absolutně top. Takže dívejte se, to jsem já a já si vyvolávám kostlivce, kteří mají kvalitu a kteří mají kvantitu, nebo kteří mají kvalitu, ne, ale mají kvalitu a level. A v podstatě to znamená, že my máme každé kolo šanci, že vyvoláme kostru, která je hodně dobrá a level to zvyšuje obecně. Aspoň tak jsme na to přišli obecně. Tak, co pak tady máme? Máme tady shield, výborně. Ne, počkej, amulet, wait, my jsme amulet měli, shield se nám odemkl, no výborně, a dívejte se na to, kostěný shield, který nám přidává max skeletons plus 1, beru. To znamená, že teďka, když bude fight dost dlouhý, tak dokážu mít velkou armádu, prostě taková nádhera. Samozřejmě, nebylo to dost rychle, ale to nám vůbec nevadí, regenerace, magic HP, to je štít, který je úplně jako naprosto terno. A my teďka musíme teda vymyslet, kam to plácneme, já bych to, dámy a pánové, plácnul sem. Uděláme si tady sadu meadows. To bude úplně to nejlepší, no a pojedeme dál. Musíme se teda připravit, tohle už je akt 2, který je mnohem méně příjemnější, je to fakt jako bolest. A zároveň si musíme dát pozor na toho bose, kterého jsem ještě ani neviděl. Takže, nejsem si jistý, kam se dneska dostaneme, ale tohle je spíše takový seznamovací run. Já mám v supplements equipnuté nějaké věci na sbírání, to znamená sekirku a krumpáč, takže ve finále nejsme takový boss killer, ale sbíráme mnohem více surovin, což se nám hodí, protože jich potřebujeme absolutní randál. No a máme tady jedno, já tomuhle říkám takové, já tomu říkám, no to je, občas je to C-čko, občas to není C-čko. Tady tahle sranda, to je úplně ta nejlepší věc na světě, protože my dokážeme tady udělat neskutečnou věc s mým deckem. A to v podstatě znamená to, že počkej, já umístím tady a tady uděláme, já vám to ukážu, až to budeme mít všecko. Teď to rozhodně dělat nebudeme, protože akorát bychom zažili, co? Bolest. Na tady tohle kombo si musíme počkat, protože jinak nás to bude skutečně bolet. Dáme si tady vesnici a připravíme se teda na tady tuhle stranu. A máme první knížečku, skeleton level plus 0,75. Když se můžeme podívat, tak tady tenhle skeleton má 10 a 5 damage, jo. My samozřejmě ještě jednu a tahle má 18. A 8,4. To znamená, jak vidíte, tady zásadní upgrade, který byl možná způsobený touhle knížkou. Level zvyšuje víceméně takovou tu sílu jednotlivých koster. Kvalita zvyšuje to, co se nám může spawnout. My aktuálně nemáme žádnou kvalitu, takže nejspíš budeme spawnovat tady tyhle bříděly. Tak, treasury. Hej, dámy a pánové, treasury, OK? Vy jste si možná, stejně jako já, rozhodli, že tohle budete stavět blbě. A mi to dlouho nikdo neřekl a nechali mě to stavět úplně špatně, nicméně tady je nejlepší, já vám to řeknu, když to obstavíte, tak se to odevře. Jo, já jsem to taky nevěděl. Vy jste to nejspíš všichni věděli, to je v pořádku, jste šikovní. To je úplně v cajku. Tak, máme tady česku, kterou nemůžeme používat, máme spoustu věcí, které nemůžeme používat, ale to nám nevadí. Pojedeme teda klasické louky, já ty louky mám moc rád. Jdeme dál, prošli jsme startem, fenomenální a první kolečko je teda připraveno. Tak, výborně, vypadá to dobře. Jak říkám, ten Necromancer je hodně zajímavý gameplay, on je to trošku takové, nechci říct asi neuspokojující, ale není to takový přímý fight, jakože, víš co, když máš
když máš nějakou úplně neskutečnou dardu, nějakou postavu, která má jeden meč, druhou díku, prostě přijde k bossovi, plácne ho za životy, tak je to strašně fajn, protože to cítíš, že jsi to udělal ty, ale já jsem teďka vyvolal kostru, která začne mlátit, je to takové trošičku opožděné, ale to je v pohodě. Takže máme tady menší skeleton level, máme větší attack speed a defense, na to kašlu, to zní absolutně trapně. Absolutně nechceme a pokračujeme dál. Jak říkám, máme teda akt 2, který přidává nepřátelům spoustu nových skillů. Každý nepřítel má něco nového. Slimáci mají třeba skill, který nám snižuje armor, jestli se nepletu. Pavouci mají možnost nás zamotat. A to nám vezme jedno kolo. A obzvlášť u nekromancera je velký problém. Pokud nestihneme vyčarovat dostatečný počet koster, tak se dostaneme do takového loopu, kdy já neudělám ani pořádně jednu kostru, oni okamžitě zabijou. A můj příběh skončil. A to teda definitivně nechceme. Takže musíme si velmi, velmi opatrně stavět tady tuhle mapu. Jinak se nám to velmi rychle vymkne kontrole. Protože pak se to brzy úplně vlak do zdi zajede. Nechceme. Tak. Dobrý. Pak má zajímavé perky, ten nekromance. Musím říct, že to mi přišlo opravdu crazy, protože on dokáže třeba vzít takový soul link, kdy víceméně, když někdo zaútočí do mě, jako do moje postavy nekromancera, tak se to splitne mezi mě a všechny další kostry, což je neskutečně cool. Tak, máme tady amulet, který nám zvyšuje magic HP a dokonce attack speed. On ten attack speed není úplně špatný nápad, nebo já nevím, jestli je attack speed, jo, ale v podstatě my útočíme tím, že samoníme kostry. Takže kdybychom udělali brutálně velký attack speed, tak máme hromadu koster a kdybychom měli ten speciální link na to, že splitujeme ty životy, no tak by to bylo, to bychom byli nesmrtelný de facto. Takže já tady umístím Grove, ať nazbíráme nějaké drevečko. Výborně. Zatím nemáme ani jeden item, rank 2. Což je teda kurňa úctyhodné. Já jsem absolutně v šoku. Tady to nezvyšuje maximální počet koster, to si vezmeme. A budeme teda doufat, že se nám poštěstí a že nám padne nějaká ta srandička. Já později budu tady tuhle vesnici přeměňovat na Ransacked Village pomocí. Dobrý, já vím, že tohle nepřidává si ty kostry, ale já už potřebuji něco, co není úplně na nic. Přeměníme to na Ransacked Village, ale to chce upíry a upíři jsou nepříjemní, obzvlášť tady v aktu 2, kde samoní upíry. No, ne upíry, netopíry, takové ty upíry lítací, také ty malé bastardy. A navíc ti upíři mají ještě další speciální skill a zombíci mají speciální skill, že dokážou sežrat mrtvolu, aby se hýnuli o 25%. No prostě to je peklo, to nechceš. Takže. Tady si zvýšíme skeleton level, výborně, ale pořád nemáme žádný item na skeleton quality, což je velmi nepříjemné. Regenerace 0,5 životu za vteřinu, víš co, to si prostě strž někam, to nechceme. Tak, tady máme spoustu pavouků a teďka bude možná problém, přesně ten, který jsem říkal, uvidíme, jestli se nám podaří ty pavouky začít zabíjet dost rychle, protože jakmile oni nás začnou zamotávat, tak je extra problém. Takže na to pozor, ale naštěstí se zdá, že se to skutečně podařilo. Dobrý. Tady ti pavouci, na ty si musíme dávat pozor, aby se nám náhodou nesmohlo příliš mnoho, protože to je z začátku naprostá sebevražda. Nicméně, jak říkám, musím velmi ocenit, protože ten nekromancer hraje se trošku divně, tak musím velmi ocenit to, že vývojáři řekli, hej, my prostě uděláme něco úplně jiného, tohle prostě bude úplně něco jiného. Ty si myslíš, že tohle je úplně klasika, ne, tohle se hraje úplně jinak, žádné kástění. Víš co, mohli tak samo udělat mága, který by, víš co, klasika, bojovník rogu na mág, to se dělá v každé roguelike hře. A v podstatě by to spočívalo v tom, že ty jenom přijdeš, jak místo toho, že útočíš, tak kástíš fireball a nebylo by to k poznání, ale... Oni se rozhodli, že udělají něco takového, což já velmi cením. Tak, máme tady, podívejte se na to, summon quality, max skeletons a dokonce evasion a defense. Dobrý, switchneme tohle. No a teďka máme první stat, který nám říká, že my můžeme summon quality 13%. Kdykoliv summonneme, tak máme šanci, že summonneme vyšší kvalitu. Doteďka to byly jenom ty kostry. A tohle je speciální kostra. Všimněte si, tady tenhle skeleton warrior má stejný level jako tady tenhle. Friendly skeleton, 25 životů a 11 damage, dobře 12 damage. A tady tenhle má 20 životů, 16 damage a je mnohem rychlejší, je mnohem silnější. Má méně životů, pochopitelně, ale tohle je ta zvýšení kvality. Pak tam máme ještě jedno zvýšení kvality a dál jsem se nedostal, protože jsem umřel. A to bych teda, tomu bych se teda velmi rád vyvaroval tentokrát. Takže uděláme si sestavu chronokrystalů, které jsou absolutně top a pojďme se zamyslet nad tím, kam umístíme další lucernu. Protože ten náš setup s těmi upíry už máme téměř hotový. A budeme potřebovat temporální věž. Tady možná je umístíme. Dobrý, já myslím, že je na čase tady dát ten Vampire Mansion. Tady se nám spawnou dva zombíci, což bychom měli zvládnout. Tohle nám zvýší skeleton level. Tohle si moc rád cvičnu. A teďka teda budeme bojovat. Všimněte si, upír má šanci, že přivolá netopíry, když jeho životy klesnou. A v těle budou žrát nemrtvoli. Ne, nemrtvoli, mrtvoli. Což znamená, to je fakt jako extrémně nepříjemné. Obzvlášť ve větším počtu, proto jsem to chtěl počkat a odložit, co nejvíce to půjde. Tady jsou ti netopíři vám dávají šanci na to, že myslete útok, protože vám doslova zaječí do ucha, jak flygun, když streamuje, to nechceš. Výborně, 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 výborně. Přišli jsme o hodně životu.
Budeme potřebovat nějaký ten developer, který možná dokonce získáme. Jak vidíte, ty fighty jsou strašně dlouhé a ten Magic Armor je úplně výborný. Tak schválně, co jsme dostali? Takže Blissful Ignorance to nechceme, 0,25 tu skeleton level. Počkej. Počkej, 0,25 tu skeleton level for a loop. Takže každé kolo? Tak to beru, vole. To budeme mít dobré terminátory. No nicméně, my jsme tady dostali ale brutální damage. Protože všichni se odmítli fokusovat na mě. Teda na kohokoliv jiného než na mě. Máme tady trojkový skeleton. Já tohle definitivně, tohle, ten Magic Armor je úplně nejlepší věc na světě. A tady dáme lampičku, protože mi vytáčí, kolik těch pavouků se tady začíná pomalu spawnovat. Víte co, já to nebudu pokoušet, já je smažu. Protože tři pavouci jsou nepříjemní a pokud by se nám omylem nepodařilo je nějakým způsobem vysamonit dost rychle, tak bychom přišli ještě o více životu a to je něco, co si v tuhle chvíli teda rozhodně nemohu dovolit. A pojďme teda dodělat tady soustavu našich chronokrystalů a jedeme dál. Jak vidíte, ten druhý akt je velmi těžký. Je to vážně úplně jiná hra, která musíte se vážně hodně zamýšlet nad tím, co ty skilly jednotlivých nepřátel dělají. Protože jak říkám, tady tohle třeba sundává defense. Což je, jako je to hezké, jo, za nekromance nám je to ale absolutně netrápí. Ale pokud by se měl třeba bojovníka, který na to tak trošku spoléhá, že nebude dostávat velký damage, no tak jako by jsme byli teda velmi nepříjemní. Ten magic damage, který máme, jak můžete vidět, je signalizován takovým tím dalším barem životu, který máme nad sebou. A to je super, protože často se nedostaneme k tomu, aniž by nás zranili. Někdy ano. Tak tady máme dva psy. Teďka přesně nevím. Jo, psi dávají bleed, jasně. Psi dávají bleed, který teda nepotřebujeme. Takže budeme doufat, že se nám podaří samonout nějakou vyšší kvalitu. Nedáváme moc dobrý damage, no kluci moji, bylo by fajn to trošku tak, trošku zrychlíme. A výborně, chronokrystal, perfektní, a čtyřková knížečka, pojď k tatínkovi. Tak, já tady plácnu tohle a máme teda další sadu našich HP per day, máme krásný 41%. Nebudeme utíkat, samozřejmě že ne, a budeme pokračovat ve stavbě naší skály tady. Ideální. Tak a víc co tady asi dělat nebudeme v tuhle chvíli, jak říkám, já to nechci přehnat. Protože každé políčko, které postavíme, je bolest. Takzvaná oddálená bolest. Tohle má pěkný defense, to se nám bude hodit, protože dostáváme zatím pořádný damage. Jo, budeš mi tady dávat takový... Je opatrně s těma strašákama. Skvělý, netopíři, výborně. Ano. Vysamuň ty kostry! No, konečně jsme vysamonili něco podobného. A pozor, tohle byl šťavnatý loot. Máme tady knížečku, která zvyšuje level, ale dokonce max skeletons. Ono jako ve finále, ale proč ne? A máme tady nový štít, který zvyšuje skeleton level zásadně. To znamená, aktuálně máme skeleton level skoro 5. A to znamená, že by měli být mnohem silnější a mají dobrý damage. Už to není taková bída. Takže každým tím kruhem by to mělo být trošku lepší, no a samozřejmě pokud se nám podaří samonout nějaký ten vyšší týr, který ruku na srdce není tak velká šance na to, aby se nám to podařilo. Jej, tak jsme zabili ty kostry ve stejný moment, aby se nemohli sežrat navzájem. Musíkám play of the game. Tak, pěkně. Mě by zajímalo, dějte se, kolik máme koster, to je jak nějaký boyband tady. Mě by zajímalo, co vy si myslíte, dámy a pánové, o tom nekromancerovi, protože já jsem zatím slyšel velmi rozdílné názory. Lidi, kteří říkali, že to je, mám Oblivion, výborně, gobliny, dámy a pánové, dobře jo? Goblini jsou nepříjemní, na tom se všichni shodneme. Komáři jsou nepříjemní, na tom se všichni shodneme. Ale v aktu 2, pokud postavíte bandity, kem banditů, končíš. Protože každý bandita má 5% šanci, že ti zničí armor, který máš equipnutý. A to prostě to je to nejhorší. Takže to se dít nesmí. Nicméně, my tady máme teď aktuálně temporální beacon. A ten temporální beacon zvyšuje rychlost o 50% v daném segmentu. Co znamená, kdybychom ho dali sem, tak ve všech těch modrých poličkách, které se říkají cesty, by uplynul čas rychleji. Což je super, protože my aktuálně využíváme tyhle chronokrystaly a louky, což znamená, že každý den nás to healuje za fakt hodně. A tím pádem, čím rychleji bude den plynout, tím více budeme mít životu. Nicméně má to velkou nevýhodu a to je to, že v tom range, kde se dotýká cesty, se můžou spawnout watchery. A watchery jsou extrémně nepříjemní, protože boostí své nepřátele, nepadá z nich nic dobrého. A jsou obecně velmi nepříjemní. Jenomže má to jednu velkou výhodu, že tihle watchři se bojí upíru. A proto já tady vždycky dělám tenhle setup. A to je setup, který má víceméně tady tohle rozpoložení. Že ti watchři fungují na těchto třech poličkách, kde fungují i upíři. Takže oni se tam nespolnou, ale čas tu plyne rychleji. A my tady můžeme dát až 5 tady těchto temporálních věží. A to znamená, když tohle projdeme, tak tohle je vysloveně jak interstellar moment, že tady tohle nás bude stát 51 let, protože vážně nám uplyne třeba celý den a to je úplně easy životy.
A to teda chceš. Takže to je víceméně všechno, tady máme zase ty tři pavouky. OK, a já myslím teda, že to zatím takhle necháme být. Budeme teda doufat, že nás nestíhne zamotat. Ono, jestli by nás ty pavouci zamotali hnedka ze startu, tak je extrémní problém. Ale naštěstí se jim nepodařilo ani prorazit nám štít, což je úplně skvělý. A já teda přemýšlím, že začneme pomalu, ale jistě stavět další část. Protože jak říkám, ono je velmi klíčové, aby jsme to nepodělali. V životě i ve hře. OK, já si myslím, že jsme dostělní na to, abychom vytvořili konečně tady tyhle Mountain Peak, který nám přidává dost životu. Ale spawnuje harpie. Harpie jsou v druhém ranku ne až tak nepříjemně na nekromancera, protože my máme tolik útoků, že nás to moc nezajímá. Ale harpie mají foresight, oni vidí do budoucnosti. To znamená, že když se jim zapne ten buff, tak se jednomu útoku vyhnou. Což je velmi blbé za třeba za bojovníka, ale úplně v pohodě třeba za nekromancera, který má čtyři útočníky, to nás moc nezajímá. Takže klidně to můžeme zvednout. Šestkový amulet, pojď. Ojojoj, výborně. Tak se mi to líbí. Fajn, máme další level, co znamená, ano, to je hezké, ale nevím, jestli tohle budeme tak potřebovat, tohle je taky hezké. Every loop. Oh, počkej, ale, oj, to zní zajímavě, co znamená, že každý loop se nám spawnou tři kostry, které neumřou. Jako to by byl hodně dobrý start, protože ty začátky my máme velmi, velmi nepříjemné. Tam nám vážně dlouho trvá, než se dostaneme dál. Nicméně, máme teď aktuálně summon quality na 17%, abych přísal, že jsme měli víc, ale dobře. A v tenhle moment máme možnost vyvolat speciální další jednotku, která je tank. A tenhle tank v podstatě řekne, hej, tohle víceméně řekne. A de facto udělá to, že má na sobě štít a bere všechny útoky na sebe. Já jsem to teda pochopil správně. To znamená, že pro nás je úplně ideální ho spawnu jako první, co znamená, ta kvalita musí být hodně vysoko. Jinak máme problém. Pokud nejsme na takových, já bych řekl 30-40%, tak máme tyhle příděly, kteří nejsou špatní, ale pak se to teda hnusně chainuje. A jak vidíte, jedeme velmi pomalu. Máme šestý loop, nemáme moc karet na stole, ale schválně, protože musíme jet opatrně, aby jsme si nazbírali gear, protože mi přijde, že ten nekromancer vážně exceluje v lateu. Pokud bychom ho začali boostovat teďka, bychom se moc daleko nedostali. Ta mapa, já si teďka jenom boostuju vysloveně moji postavu, bandity, kde máme Oblivion, tady je. Nic takového tady nebude. To byly ne bandity, to byly koblini. Tak, o, dívejte se, jak se tady spawnili, no tak to je skvělý, takže teďka vážně každý fight. Jo, tenhle setup, dívejte se na to, co se nám spawnilo hnedka ze startu. Tank, výborný, a dva bojovníci. A oni teda s náma půjdu do každé bitvy, tak to je dobrý perk. Tak, máme tady další temporální věž, takže zase pusneme a můžeme se teda sledovat, jakmile se dostaneme skrz tady tuhle zónu, jak poběží rychle čas, jo, teďka to běží pomalu a další, no výborně, a další treasury, perfektní. A jakmile se dostaneme do range, tak by ten čas měl teda plynout zásadně rychleji. To je hodně hezký. Ten attack speed není špatný, seriózně, protože nám to dává rychlejší summon těch koster. Ale nevím, no. Tak a všimněte si, teďka aktuálně ten čas bude jako plynout mnohem rychleji. I v té bitvě, jak to letí. To je velmi dobrý. A jakmile dojde ta bitva a půjdeme teda dál. Oh, šestkový štít, oj, oh my god, tohle štít. Tak to se mi velmi líbí teda. A teďka jak teda popojdeme ten kousek, tak to poskočí, že se na to. OK, hezký. Máme tady treasury, kterou umístíme sem, ať se nám co nejvíce overlapujou ty naše jednotky a začneme jim tady stavět okolo toho, protože to je jediná věc, kterou my tady můžeme stavět. Ať se nám otevřou ty treasury, za to je spousta věcí. OK, takhle je to v cyklu. A další knížka, počkej, jsem se nedíval. Větší skeleton level a větší skeleton, ty vole, to dává, no tak to si vezmu. Tak teďka budeme mít všechny kostry teda, ale neuvěřitelně drsné. Hezký, tohle už začíná vypadat. Už začíná být celkem sebevědomý, že už teďka možná můžeme začít vykládat trošičku více karet. Fajn, lucerny, hele, já jsem říkal v prvním videu, když jsem ještě vůbec netušil, o co tady ta hře jde, že ty lucerny jsou moc fajn, že mi přijdou, je to mnohem lepší. Když na vás útočí 4 nepřátelé, které dokážete porazit, tak přijdete o hodně životu, o mnohem více životu, než když na vás útočí jenom 2 ve stejné levelu. To znamená, že ono je fakt strašně fajn dávat ty lucerny v podstatě všude, protože rozkouskovat si ty nepřátelé, to je jako dort. Prostě, OK, v chatu se určitě najdou lidi, kteří sežerou celý dort na jedno posezení a já vám teda gratuluju, jste šikovní, vaši rodiče na vás musí být hrdí. Nicméně, co je důležité si uvědomit, je, že když ten dort rozkouskuješ a každý den si dáš jeden dílek, no tak rázem jsme někde jinde a jsi schopný ho sežrat. Na jedno posezení, no to se poblíješ, no nechceš. Tak, aktuálně skvělá věc, dámy a pánové, máme summon quality 53%, to znamená, máme velké upgradey.
V podstatě pokaždé, když samoníme druhou kostru, tak by to mělo samonout, dobře, tak teďka evidentně ne, ale za normálních okolností by to mělo vždycky přivolat nějakého fakt velkého taťku šmoulu, kteří dávají ten základní damage, který tenhle nekromance fakt potřebuje. Wow, wow, co to kurde, proč, já jsem měl plné životy, já jsem byl úplně full. A nejenom, že jsem byl úplně full, ale měl jsem i všechny čtyři kostry sebou. Co se mi to tam spolnilo? To v každém případě, dámy a pánové, naše cesta je tímto u konce. Dopadla velmi bolestivě. A ztratili jsme spoustu itemů, ale neseme si domů jedno dřevo. To se nám bude velmi hodit, protože teďka aktuálně, když se podíváme na build, tak už není moc budov, které bychom si mohli odemykat. Nicméně, máme tady tuhle kartu, která je forest, která odemkne speciální forest kartu, že jo, tak tu si teda definitivně dáme. A vůbec, ale absolutně mi nezajímá, co mi chceš říct. A to znamená, že když si teďka podíváme do balíčku karet, tak tady bychom měli mít, ano, dějte se na to, Hero Attack Speed, což je kurně dobrý a zároveň bychom měli být možná schopní, já teďka nevím, jestli to jde na, no. A pak tady máme ticket, jo, výborně. Takže máme tady ještě spoustu dalších budov, které bychom mohli stavět, které určitě nám odemknou něco velmi zajímavého. Library zní velmi zajímavě. River jsem viděl, že na screenshot, takže hodně lidí používá, takže na to se taky těším. Nicméně nás tady čeká ještě velká kupa zábavy. Dámy a pánové, jestli jste tuhle hru ještě nehráli, tak si ji vážně vyzkoušejte, je super, je neustále něco nového, co se máte co naučit. Tohle je aktuálně třetí video na třetí povolání, takže nevím, jestli budou nějaké další, to se ještě uvidí. V každém případě vám moc krát děkuju za to, že jste dneska tady byli. Mějte se krásně, ať vám nepotkají dvě harpie, jeden upír a jeden strašák, protože to se ukázalo být celkem smrtící. A přeju vám hodně štěstí do dalšího videa.